Tak, dobrý večer. Tak, slyšíme se dobře? Můžete mi prosím napsat do chatu, potvrdit, slyším skvěle, nebo slyším mizerně, nebo co to říká ten pán za tou kamerou. Skvěle, děkuji moc za potvrzení. Jo, v pořádku. Takže slyšíme se dobře a já tedy začnu dnešní webinář. Děkuji mnohokrát za vaši účast, velmi si toho vážím. Tématem dnešního webináře je výhled na rok 2022, kde budeme probírat hlavně ceny. A ceny nájmu a samozřejmě prodejní ceny nemovitostí. My se specializujeme na pražský trh, takže bude se jednat o pražské nemovitosti a zkusíme predikovat, jestli ceny porostou anebo třeba se o něco sníží. Uvidíme. Mám pro vás připravenou prezentaci, tu budu první části svého webináře používat, takže za chvilinku přepnu na tu prezentaci a dejme tomu nějakých 20 minut až půl hodiny bude prezentace a potom bude prostor pro vaše dotazy. No a možná nakonec, ještě jsem se představil, jmenuji se Daniel Kotula, jsem z realitní kanceláře Kotula a tyto webináře na různá realitní témata pořádáme každý týden vždy v 6 hodin večer. Tak. Ve středu, možná jsem si jistý, jestli jsem řekl, že ve středu 6 hodin večer pořádáme pravidelně webináře na různá realitní témata. Tak jo, tak pojďme na prezentaci a do dnešního tématu. Tak jdeme na to. Reality v roce 2022. Jaké budou ceny, nemovitostí a nájmy? Tak, jak se změní nájmy? To máme první z těch témat. Tak, nájemní bydlení, ta aktuální situace je, že nájemní bydlení v Praze zažívá opravdu silný comeback. To, co se stalo z té deprese, která tady byla, víme tomu, před půl rokem, při čtvrtě rokem, kdy bylo obrovské množství inzerátů, volných nemovitostí k nájmu na trhu, tak se to obrátilo úplně do opačného extrému, kdy začíná být skutečně nedostatek nájemního bydlení. Tady je pár statistik, které jsem doplnil o prosincový aktuální údaj. Těch nemovitostí, které je aktuálně volných pro nájmu, je méně než v době před covidem. To znamená, když jsme měli úplný, dá se říct, ideální realitní trh, který fungoval v nájmech před covidem, tak aktuálně je ta situace ještě, dá se říct, lepší pro pronajímatele, těch nabídek je méně a znamená to, že dříve nebo později ceny nájmu budou růst, nebo respektive už rostou. O tom řeknu za chvilku. Tak, ten důvod je hlavně to, že se lidé stěhují do Prahy, takže je tady prostě potřebují někde bydlet. Jedná se o zejména o zahraniční pracovníky, většinou IT a korporacích, takže Praha se začíná být jako lukrativní nebo zajímavá pro různé mezinárodní firmy, aby tady měly svoje pobočky nebo nějaké centrály třeba pro střední Evropu a potřebují právě pracovníky a hodně těch pracovníků je i ze zahraničí, který sem chodí. A jsou to samozřejmě pracovníci, kteří vydělávají velmi slušné platy, protože za 30 tisíc čistýho by se sem nikdo nestěhoval. Jsou to lidé, kteří vydělávají opravdu jako více, jsou to nadprůměrné platy a ty mají jako skutečně jako možnost platit za nájmy více než běžný Čech. No to a potom jsou to Češi z regionu, zaměstnanci různých jako podniků a různých pozic. To se nedá asi říci jako u těch zahraničních pracovníků. Praha je centrum, podnikatelský centrum a je potřeba tady, aby ty zaměstnanci v těch firmách, aby byly reálně, fungovalo to tak, že firmy nabírají a ty lidi z regionu sem chodí. A pak jsou to freelancři, kteří jako jsou na volné noze, to je taky poměrně častý dneska. A nakonec jsou to studenti, kteří se do Prahy vrátili.
Ty nájmy, tak jako za rostou či nikoliv, tak teď aktuálně je to tak, že ceny nájmu rostou a dá se říci, že už se dostali na úroveň před pandemií, takže už jsme na nějakým jako vrcholu, který jsme tady kdysi měli. A v tom příštím roce je možné očekávat další tlak na zvyšování nájmu v Praze, a to hlavně z těchto důvodů. První důvod jsou sazby úroku hypoték. Ten odhad je, že v první polovině roku 2022 že sazby budou kolem 5-6% ročně a víceméně vlastnické bydlení se stane pro běžně vydělávající lidi nedostupné. A lidé budou dávat přednost nájmu. Vlastně jim ani nic jiného nezbyde, než ten nájem, pokud budou v Praze chtít bydlet. A na tohleto téma jsme měli webinář v uplynulých týdnech, doporučuji. Udělali jsme si tam srovnání, jaká je cena nájmu a jaká je cena splátek v případě toho, když sazba hypotéky bude 4-5% ročně. Nebo úroková sazba bude 4-5%. Tak vychází to, že u většiny nemovitostí bude výhodnější být v nájmu. Tak druhým důvodem je, že platy rostou. Podniky asi šahají víc do svých jako finančních zásob nebo jako uvědomují si, že by potřeba, aby jim zaměstnanci vydrželi, aby dostali přidáno. Takže platy rostou, samozřejmě rostou různě v různých odvětvích, ale dá se říct, že jsou některé odvětví, kde rostou poměrně rychle. A pak, že se zvyšuje obecně cenová úroveň veškeré nezbytné spotřeby. Mezi něž bydlení patří, víme, že se zdražuje elektřina, zdražují se potraviny a bydlení je taky nezbytná spotřeba a jako podléhá také té inflaci, kterou teď máme. A pak ten poslední bod, který jsem už zmínil, je, že nabídka volných nemovitostí pro nájmu je teď aktuálně skutečně nízká. Nic nenasvědčuje tomu, že by se měla zase vzrůst, což znamená, že můžeme očekávat příští rok nárůst nájmu. Můj odhad je, že nájmy vzrostou o nějakých 10-15%. Tady píšu nebo odhaduji, jaký bude běžný nájemný v roce 2022. Chci jenom zmínit takhle na začátek, že se jedná o běžné nájemní nemovitosti v širším centru Prahy. Nikoli v luxusní nemovitosti nebo nějaké výjimečné nemovitosti svou lokalitou, výhledy, čímkoliv jiným. Tam samozřejmě to nájemné je vyšší než v této tabulce. No, skutečně jedná se o typicky běžnou nájemní nemovitost v širším centru Prahy. Tak, to jedna KKčko, 25 metrů čtverečních, tak to příští rok bude možné pronajmout za nějaký 10,5 až 11,5 tisíce plus zálohy na služby a energie. Všechny ty částky, které tady řeknu, tak bude plus zálohy na služby a energie. U ty 1+1, tak to je nějaký 35 metrů čtverečních, plus minus, tak to bude 12 až 14 tisíc měsíčně. U toho 2KKčka to bude 16 až 17,5 tisíc měsíčně. U té 2+1 bych odhadoval, že to bude 17 až 18,5 měsíčně. A u 3KKčka nějakých 18,5 až 23 tisíc korun měsíčně. Samozřejmě to je tady nějaký interval. Ten interval záleží na stavu toho bytu, záleží i na lokalitě. Třeba když si vezmeme tady to 3KK, 80 metrů čtvereční, pokud to bude byt, který bude, dejme tomu, na panelovém sídlišti ve 102, tam to bude spíš 18,5 tisíce. Pokud to bude byt, který bude ve Vršovicích, Činžáku, tam to bude těch 23 tisíc. Tak, teď je druhý velmi důležitý téma. A to je, kdo si bude moci dovolit kupovat nemovitosti v roce 2022.
protože to nám dá vhled na to, jak se ty ceny nemovitostí budou vyvíjet. Takže nejdřív bych chtěl zmínit, že vzhledem těm sazbám hypoték, které budou v tom prvním poletí roku 2022 mezi 5-6%, bude vlastnický bydlení pro běžný kupující nedostupný. Ty splátky hypoték budou prostě tak vysoké, že si to nebudou moc dovolit. Pro banky jim to nedají na jednu stranu tu hypotéku, na druhou stranu ty lidi ani se nebudou o tu hypotéku pokoušet, protože si to prostě propočtou a nebudou jim moci zaplatit. Tady ukazuju příklad koupě panelového bytu 3KK, což je nejlevnější rodinný bydlení v Praze. A ukazuju to, jaká je nákladnost toho pořízení v různých letech. První rok, tam je 2011, kdy to 3KKčko stálo kolem 3 milionů korun. Pak tam ukazuju 80% hypotéku, tak to byla 2,4 milionů korun. A v tom 2011 ta sazba hypotéky byla 4%. Při splatnosti 30 let, na 30 let, byla splátka měsíční 14 322. A v tom roce 2011 byl mediánový příjem 26 000 korun. To nám vyplývá, že ten kupující zaplatil za to bydlení, za ty splátky hypoték 45% svého příjmu. V roce 2021, ještě než přišlo zvyšování sazeb hypoték, tak ten byt nestál 3 miliony, ale 6,5 milionu korun. 80% hypotéka je 5,2 milionu korun. Takže ten člověk, co to kupoval, tak musel mít ještě 1,3 milionu vlastních peněz, ale to nechme teď stranou. A ta sazba byla teda 2% někdy, třeba březen, duben tohoto roku. Splatnost zase na 30 let a tu splátku, tak ta se vypočte zhruba na 19 220 korun. Mediánový, ale čistý příjem byl 38 000 měsíčně a zůstatek poplatu mu zbylo 49%. 49% mu zbylo poplatu po zaplacení té splátky. Takže mu zbylo ještě víc než v tom roce 2011. Takže z pohledu splátek ty ceny v roce 2021 v případě nízkých úrokových sazeb, tak byly třeba jako výhodnější, když to je jako paradoxní, ale ten rozdíl udělali hlavně ty nízké úroky. No a v roce 2022 cena, dejme tomu, toho panelového bytu bude stejná, to znamená 6,5, hypotéka 80%, 5,2 milionu korun, ta úroková sazba bude 5%. Splatnost zase 30 let, ale ta měsíční splátka bude 27 914 korun, a třeba se příští rok navýší o něco příjem, dejme tomu třeba o 5%, protože ten člověk, který bude mít běžný příjmy, tak s největší pravděpodobností bude spadat do kategorie těch privilegovaných povolání, kterým příjmy budou růst rychleji. Tak ten mediánový čistý plat se zvýší na 40 000 měsíčně. To znamená, že po splátce mu zbyde pouhých 30% platu. To je samozřejmě strašně málo. Ještě k tomu je potřeba připočíst, že bude mít dražší běžnou spotřebu, bude mít dražší energie, potraviny, benzín, prostě bude mít dražší život. A tu hypotéku zaprvé největší pravděpodobností si ani nebude chtít vzít, protože reálně si uvědomí, že by bylo těžké, aby to dokázal splácet, a hlavně banky mu ji ani neposkytnou, protože kvůli mu nevyjde úvěrový ukazatel DSTI, který poměřuje měsíční splátky k tomu měsíčnímu čistému příjmu. Že pro ty lidi s běžnými příjmy je to prostě pase při úrokové sazbě 5%. Vlastně bude si moci dovolit kupovat nemovitosti jenom dvě kategorie lidí. Tak samozřejmě jsou to bohatí lidé, kteří soustavně dobře vydělávají, mají nějaký přebytek hotovosti a
že ty nemovitosti jsou pro ně nějakou jako bezpečnou možností vložení peněz. A tak se rozhodnou prostě koupit svůj třetí, čtvrtý, osmý, desátý byt. Je to prostě pro ně nějaký způsob investování. Tak to je jedna kategorie lidí. Ty prostě reálně ty peníze mají. Ty vyšší splátky hypoték nebude příliš trápit. A druhá kategorie jsou realitní fondy, které je poměrně dost spravují peníze, ať už, já nevím, institucionální investorů nebo nějakého většího množství drobných investorů. A ty poměrně nyní taky kupují nemovitosti často. No a druhá kategorie, dá se říct, že to nejsou bohatí nebo movití lidé, ale jsou to lidé, kteří mají nějakou hotovost menšího charakteru nebo nějakou menšího charakteru, ale dostatečnou pro to, aby měli jakoby základní vklad na tu koupi a ten zbytek, co chtějí jako zaplatit nebo co musí zaplatit, tak si vezmou nějakou hypotéku, která je ve smyslu plné výši, jsou schopní ji splácet. Takže jsou to zpravidla lidi, kteří zdědili v Praze nemovitost a ten výnos prodej nemovitosti, nemovitost prodají, výnos reinvestují zpátky, dokoupí jiné a ten zbytek dofinancují hypotékou nějaké smysluplné výši. Nebo jsou to lidé, kteří koupili nemovitost třeba před 10-15 lety. Za tu dobu samozřejmě velkou část té hypotéky splatili a plus před těmi 10-15 lety byly ty nemovitosti výrazně levnější, takže zase dneska jich prodají, utržejí poměrně velkou hotovost a ten zbytek, co potřebují na koupi nemovitosti, dofinancují hypotékou zase v nějaký smysluplný výši, tak aby to zvládli. A ta třetí část této kategorie, tak jsou mladí lidi, kteří dostanou od rodičů příspěvek na koupi. Poměrně dost lidí v rámci regionu šetří mladým na bydlení a našetřejí 800 tisíc, milion, milion a půl. A to jim dají a oni si koupí nějaký menší byt za 4-5 milionů korun a na zbytek si vezmou hypotéku. Takže to je ta celková druhá kategorie. Ostatní kupující jsou z koupě v příštím roce úplně vyloučeny. Takže vlastně máte možnost, že buď to budete bohatí, že budete mít velkou hotovost, anebo budete mít alespoň nějaký částečný kapitál, díky kterému si tu nemovitost budete moci dovolit. To nám vyplývají vlastně vlivy na ty dané lokality. Ten vývoj v roce 2022 bude rozdílný podle lokality. Tak ty lokality, kde kupují lidé s běžnými příjmy, to znamená, třeba jsem tady zmínil ten mediánový plat 38-40 tisíc, tak to jsou lidé s běžnými příjmy, tak to jsou lidé, kteří kupovali panelové byty na sídlišti. Tady už těmi běžnými příjmy už prostě nevystačí na to koupy a bude možný očekávat, že bude nějaký tlak na pokles cen, protože prostě si to nebudou moci pořídit a taky zároveň ta skupina kupujících bude tou současnou situací postižena nejvíce. Pokud vy vyděláváte, si to představili, třeba 100 tisíc měsíčně, tak to, že se vám zdraží benzín nebo elektřina o třetinu nebo jakákoliv jako nezbytná věc pro život, nevím, potraviny, se vám místo 6 tisíc měsíčně platíte za potraviny 7-8, pořád tam máte dost peněz, který vám přebývají. Ale v momentě, kdy vyděláváte prostě běžný příjem, tak jakýkoliv zdražení je pro vás, je, dá se říct, téměř likvidační, protože ty vaše měsíční náklady máte tip-top, tak, aby vám to vyšlo a najednou po vás budou chtít víc peněz. Bude to komplikovaná situace. Takže tyhle ty lokality, kde jsou lidé s těmi běžnými příjmy, budou trošku pod tlakem, ale s největší pravděpodobností k poklesu podle mě nedojde. Protože obecně v Praze je celkově nízká nabídka nemovitostí
a to i v těle těch lokalitách. A dokud se ta nabídka nezvýší, tak určitě k poklesu cen nedojde. Za mě ten nejhorší scénář v příštím roce je stagnace. Situace sice je nakloněná jako poklesu, ale dokud ta nabídka začne růst, tak pokles nebude. Ale v momentě, kdy začne jenom trochu růst, nebo kdy začne viditelně růst, že těch nabídek v dané lokalitě bude o 20, 30, 40, 50% víc, než bylo v té době, dejme tomu, v těle měsících nebo v těch uplynulých měsících, tak si myslím, že tyhle lokality mají nakloněno k tomu, aby cenově trošku splaskly. Takže určitě bude zajímavý si dělat statistiky, třeba kolik je nabízených bytů 3KK, panelových bytů třeba ve 100 důlkách. A v momentě, kdy tam člověk uvidí, že se to číslo kontinuálně zvedá, tak si myslím, že jsme nakloněni k tomu, aby tam ceny začaly klesat. Tak a potom jsou jiné lokality, druhý typ lokalit, kde skupují movití lidé, se, když to paušalizuju, tak je to cílová zástavba, případně novostavby v centru a širším centru Prahy, kde bych úplně tlak na ceny neočekával. Movití lidé prostě reálně mají pořád dostatek peněz. To zdražování, který teď je, je až tak zásadně se nedotýká, protože prostě vydělávají víc, než potřebují běžný spotřebě k tomu, aby přežili. A současně nemusí jít jenom o podnikatele, i zaměstnanci, kupující v těle těch dražších lokalitách, pracují v oborech, kde bude ten nárůst větší. Jsou prostě reálně obory, typicky IT, kde ty nárůsty budou prostě dvojciferní toho platu v příštím roce. A tudíž ta cenová změna těch cen úplně to ty lidi nepostihne. Budou o to vyšší pád dostanou. Za mě je klidně i možné, že v tom příštím roce je v těle těch jako kvalitních lokalitách očekávat mírný nárůst cen, dejme tomu do 5%. Určitě nenastane to, co, nebo netypl bych si to, že by nastalo to, co bylo v roce 2021, na nějaký jako zásadní růst cen, protože dneska už jsme skutečně jako opravdu nemovitosti drahý. A ten prostor pro to, aby byly ještě dražší, už není tak velký. Byla to nějaká mimořádná situace, která byla spojená s covidem. Lidi prostě se rozhodli investovat hodně do těch nemovitostí. Začal se tam přebývat kapitál, který zvýšil tu cenu nemovitosti. Plus jsme tady měli nízký úrokový sazby, zrušenou daň z nabytí nemovitosti, pár dalších věcí, které podpořily tu nákupní horečku. Ale tohle to všechno v tom příštím roce už bude oslabenější, takže bych nečekal, že bychom mohli mít nějaký zásadní nárůst cen nemovitostí. Ale nemyslím si, že by ti lidé v těch dobrých čtvrtích nemyslím si, že lidé v dobrých čtvrtích, který chtějí koupit, nebo lidé, kteří bydlejí v dobrých čtvrtích, kteří bydlejí v dobrých čtvrtích a mají ty peníze, že jako museli za ty nemovitosti platit méně z nějakého objektivního důvodu. Ty pořád budou mít dostatek financí na tu koupi. Stejně tak i ty prodávající, ty vlastníci těch nemovitostí v těle těch jako kvalitních čtvrtích, tak budou taky movitější lidé a nebudou muset za každou cenu nemovitosti prodávat. Takže tam ta jako tendence pro to, aby to šlo dolů, bude velmi, velmi malá. Tak, tím bych ukončil svoji úvodní prezentaci a těším se na diskuzi. Tak dejte se. Paní Daniela ptá se, co je v dnešní době lepší, vyšší sazba u banky, kde se dá hypotéka refinancovat za pár stovek, nebo levnější hypotéka, ale u banky, které požaduje náhradu veškerých finančních nákladů?
No, takhle. V případě, že dneska si budete sjednávat hypotéku, dostanete nejnižší sazbu 4%. Ale velká část bank už bude mít na ty 4%. V příštím roce to přesáhne u velké části bank 5%. A to bude hlavně v té první polovině příštího roku, ty druhý to bude jinak. A teď je otázka, jak se nějakým způsobem rozhodnout, zda vzít hypotéku, která je, jako dá se říct, jednoduchá, refinancovat a bude, dá se říct, a bude ale na sazbách vyšší, anebo naopak vzít tu hypotéku, která je levnější, ale když se splatí, tak tam budou vysoký náklady. Za mě musíme si říct, jaký bude nějaký dlouhodobý výhled hypotečního trhu. Dlouhodobě sazby spíše budou klesat pod ty úroky, které jsou nyní. Ale nějaký době jednoho, dvou, možná tří let přetrvají ty sazby, které máme teď. S tím, že v případě, že třeba za 3 roky se sazby zase vrátí třeba za 2 roky k těm 3%, tak určitě pro vás tu dobu bude lepší hned to zrefinancovat. Problém ale je, že v tu dobu bude už platit zákon, který bude to refinancování regulovat. A bude to platit i zpětně na všechny hypotéky, které byly uzavřeny předtím. Takhle je to v plánu. A vy, když budete refinancovat před termínem fixace, tak budete podle tohoto zákona platit 3% té částky, kterou tam máte zůstatek toho dluhu, tedy z té částky, co refinancuje. Takže to bude nějaká pevná sazba, kterou bude muset každá banka dodržovat, ať má ve smluvních podmínkách tak, či ona. Je to právě z důvodu toho, že velká část jako dlužníků nebo lidí, kteří si brali hypotéky, v dobách, kdy jsou nízké sazby, tak si refinancují ty hypotéky někde, kde dostanou lepší sazbu a tím bankám to samozřejmě působí problémy. Takže poslanci nebo na popud bank se rozhodli, že udělají tenhle ten fixní poplatek 3% za to předčasné splacení. Takže to si myslím, že za nějakou třeba tu dobu 2-3 let, kdybyste vy uvažovala nebo kdyby připadlo úvahu to refinancovat, prostě tak jako tak prostě zaplatíte. Za mě je ideál tedy zvolit fixaci, která bude spíše kratší, to znamená k tomu 3 roky maximálně, a s tím, že je v zásadě jedno, jestli to uděláte tam nebo tam, protože ve výsledku zaplatíte vždycky stejně za to předčasné splacení, když se rozhodnete dříve. A pak z tohoto pohledu, když někdy dostanete o něco lepší sazbu, ještě tam, přestože tam bude za to předčasné splacení nějaký větší poplatek. Pan Palán říká, to ale platí jenom mimo výročí fixace. Ne, ano, přesně tak. Když refinancujete mimo výročí fixace, tak budete platit ten poplatek 3%. A proto v momentě, kdy teď máme vyšší sazby hypoték, a výhled je, že se spíš jako dostanou zase zpátky třeba k nějakým 3%, třeba za 2-3 roky, tak je výhodnější si tu fixaci udělat maximálně 3 letou, abyste v tom výročí fixace si mohli udělat refinanci za třeba tu 3% sazbu. Ale kdybyste se rozhodli refinancovat třeba už za 2 roky, tak zaplatíte ty 3% poplatek. Ať to budete mít v té smlouvě jakkoliv napsáno, prostě to bude zákon. Tak dotaz od paní Danieli, jaká je pravděpodobnost? Ta pravděpodobnost je hodně vysoká a řekl bych, že téměř hraničí jako absolutní jistotou. Skutečně není možné reálně, aby v momentě, kdy se vám naskytne lepší sazba, abyste od té banky prostě odešli a refinancovali si někde jinde. To je samozřejmě, pro tu banku je to velká ztráta a vlastně to nedává vůbec logiku pro tu banku, aby vám takový úvěr poskytovala.
Jenže podle toho zákona o spotřebitelském úvěru, který teď aktuálně je, tak vlastně vám nemůže ta banka pořádně naúčtovat ty náklady. Prostě reálně na to nemá právo. A musí se to nějakým způsobem napravit. No je to samozřejmě pro ty dlužníky je to výhodnější, ale jako je to nějaká jako situace, kterou lidi začali zneužívat ve větší míře. V momentě vždycky, když se zvyklesli prostě trošku pod nějaký jako pod nějaký procento, který jim dávalo smysl, aby tohleto věc udělali, tak prostě odešli od té své banky a refinancovali si to někde jinde. Jo. Na co pak ta fixace je? Jo. Fixace za mě je to, že člověk tam má prostě jistotu toho, jak ta banka, tak ten dlužník, že prostě bude mít ty splátky takový či onaký. No, a aby se to přerušoval v půlce nebo v nějaké části a lidé odcházeli, tak to prostě úplně nedává logiku. Samozřejmě jsou i zůstávají ty výjimky typu, když se prodává nemovitost, tak tam je výjimka, kdy se platí mnohem nižší sankce. Stejně tak, když třeba nevím, onemocníte nebo je nějaký jiný jako závažný důvod, tak potom samozřejmě nemáte tu sankci 3%. Dotaz od paní Jaroslavy. Může změné vést k tomu, že banky začnou rušit offsety? Děkuju. To netuším, tuhle tu věc nemám možná promyšlenou. Jenom se chci ověřit, napište do toho chatu, offsety myslíte to, že třeba si chcete půjčit 3 miliony korun, půjčíte si 3 miliony korun, ale zároveň vy máte vlastní peníze, kapitál 3 miliony korun. Když ty 3 miliony necháte na tom účtu u té banky, zároveň si 3 miliony půjčíte hypotéku, tak vlastně nesplácíte úroky nebo vám nepočítá žádný úroky ta banka, je to pro vás jako levnější variantou. Je to tak správně? Jo, paní Jaroslava říká přesně tak. Netuším, jestli tato změna zákona bude mít vliv na offsety. Takhle jsem daleko to nepromyslel. Dotaz od pana Procházky. Dobrý den, chci se zeptat, je pokles nabídek na pronájem na S-realitách vidět i ve zvýšeném počtu zájemců na prohlídkách o pronájem a vyšší sazby úplatek v menším počtu zájemců o koupy? Děkuju. Tak je jednoznačně mnohem více zájemců o prohlídky nemovitostí na pronájem. Těch zájemců je mnohonásobně více, než jsme měli před pár měsíci. A jsou ochotni platit i vyšší nájemní. Ty nájmy jsme už víceméně srovnali s dobou před covidem a pořád tam je dost zájemců o pronájem. Také mě každý den volá, píše 2-3 lidi, kteří schánějí nájemní bydlení. To je pro ně obtížný, že kamkoliv přijdou, tak jsou xtý na řadě a nejsou třeba vybraní. Tak jak to mají zařídit, jestli třeba já nemám nějakou nabídku, kterou bych jim poskytl, aby se konečně dostali k nějaký nemovitosti. To je současná situace na nájemním trhu. Ta situace znamená, že je více poptávající po nájemním bydlení, než je nemovitostí k nájmu, což víceméně znamená, že ty nájmy budou růst, jak jsem říkal, můj odhad je nějakých 10 až 15% v tom příštím roce. Co se týče zájemců o koupy, tak tady bych řekl, že jsou dvě věci, které bych měl zmínit a na to dokážu odpovědět jednoznačně, jako u těch nájmů. Máme tady zaprvé to, že sazby hypoték rostou a část zájemců sprintuje, aby tu hypotéku získala teď ještě v prosinci, než aby ji získala v příštím roce, kdy ty sazby budou o něco vyšší. Takže ten svůj, vlastně tu svoji vůli koupit prostě teď jako mají silnou a chodí na ty prohlídky. Takže to nám trošku jako může kazit ty statistiky. No, je to taková nepřirozená věc. Druhá věc, která jde oproti tomu, je, že prosinec je taková jako na půl mrtvá sezóna. Jsou nějaké sezóny v rámci roku, kdy se prodávají nemovitosti.
Lépe mluvit teď o bytech, rodinných domech, nikoli o komerčních nemovitostech. Byty, rodinný domy se nejlépe prodávají na jaře, březen až červen a potom na podzim, září až říjen. A v listopadu a prosinci je ten zájem trošku nízký. Abych to tak jako shrnul, tak my máme v zásadě jako slušný zájem o nemovitosti, o koupi nemovitostí. A ten zájem není úplně nějak velký. Možná je třeba podobný, jako byl loňský rok v prosinci. A je otázka, zda by byl třeba stejně velký v momentě, kdyby třeba ty lidi nepospíchali, to asi by bylo trošku nižší. Jo? Takže tak nějak, jako, když bych třeba odečetl ten vliv toho, že ty lidi pospíchají a chtějí to udělat ještě letos, tak teoreticky by byl ten zájem o koupi o něco nižší než ten minulý rok. Tak. Uvidíme potom to jaro samozřejmě, jaký bude, protože pak budeme mít ten březen až červen tu prodejní sezónu a tu dobu budeme schopni říct, jak na tom jsme. Co se týče počtu žádostí o hypotéku, tak tam to hodně, hodně začíná zvolňovat proti těm měsícům, které byly většinu tohoto roku. A značí to to, že to prostě všechno tak nějak jako trošičku jako zpomaluje. Takže teoreticky toho zájmu bude méně. Ale můžu říct, že nějaký období nižšího zájmu je to úplně normální. Období i v nějaké konjunktuře, kdy ceny nemovitostí rostou, tak nemusí být úplně až tak velký zájem o koupi nemovitosti. Já si pamatuju roky 2018, 2019, kdy všechno bylo v pořádku, HDP rostlo, zaměstnanci, prostě žádný covid, všechno v pořádku. A tak tu dobu ten zájem o nemovitosti byl takovej, že vždycky, když se vyinzerovala nemovitost, tak přišla nějaká první vlna zájemců, třeba 5-8 zájemců, záleží na tom, jaká nemovitost, ale byla nějaká první vlna a musela se ta nemovitost prodat v té první vlně, protože jakmile se ta první vlna prolívla tu nemovitost, tak už žádní další potenciální kupující nebyli. Pak už přicházeli nějaký úplně nový zájemci o nemovitost, který se třeba rozhodli tenhle týden, že něco koupí a začali se rozlížet. Ale nebyli ty zájemci, kteří už v té dané lokalitě něco takového chtěli koupit, už byli na to připravení a mohlo to s nimi jako relativně dobře proběhnout. Potom po těch 3 týdnech, měsíci už chodili jenom lidi, kteří si víceméně dělali nějaký názor, co bude jak koupit. A už to bylo strašně těžké tu nemovitost prodat. To se v covidu změnilo. Ten zájem byl robustní, prostě obrovský. A když se dělá první vlna, tak ta první vlna prostě byla třeba větší, ale pak pořád chodilo strašně moc lidí a vlastně to fungovalo velmi dobře, že pokud se to prodal první měsíc, se to jednoduše prodalo druhý měsíc. Já si osobně myslím, že ten příští rok to bude podobný, že ten prodej zase bude takový jako fázovitej, že bude první vlna, buď to se to prodá v první vlně a pokud ne, tak pak se ta nabídka bude v nabídce strašně dlouho. Paní Michála, mohu dostat o něco nižší úrok, když zastavím i stávající nemovitost? Vy vlastně můžete, takhle, je to tak, že úroková sazba neklesá od 80% hypotéky níže. Takže když byste měla v plánu si vzít třeba 80% hypotéku a měla byste 20% vlastních zdrojů, což znamená, že byste... jako měla dostat třeba, já nevím, sazbu 4 nebo 4,5% dneska, tak kdybyste dala třeba jinou nemovitost za zástavy, tak místo 80% byste třeba měla 50% hypotéku, protože ta zástavní hodnota by byla značně větší, tak tu sazbu dostanete stejnou. To bude to zase 4,5%. Takže od těch 80% níže, 80, 60, 50% hypotéka, tak už ty sazby hypoték prostě neklesají. Takže v tom zásadní výhodu nevidím. Ale v momentě, kdybyste měli místo 80, byste zvažovala, že si vezmete 90% hypotéku, a protože máte jen 10% vlastních zdrojů, ale rozhodli byste se ještě dát jinou nemovitost do zástavy,
a nakonec byste měla třeba 50% hypotéku, tak mezi tou 90 a 50 určitě rozdíl bude. Takže vlastně ty sazby je rozdíl. Teda 90 je nejvyšší sazba, pak je skok na 80 a pak u té 80, 70, 60 a tak dále, tak tam už ty sazby jsou všude stejné. Tak dotaz od pana Procházky. Můžete mi z vaší praxe říci procentuální poměr kupující s hotovostí proti kupujícím s hypotékou? Děkuju. Tak určitě se to liší podle velikosti nemovitosti. Pokud bychom měli nemovitosti menšího charakteru, jedna KKčka až dvě KKčka, tak tam ten poměr je poměrně jako velký těch lidí s hotovostí. Může být určitě nad 50%, může to být třeba 50-60% s určitostí. Pak ale máme, že jo, větší nemovitosti rodinného charakteru, nevím, třeba 3 plus 1, rodinný domy a podobně. Tam už ten poměr vlastní, těch, co jsou s hypotékou a těch, co mají vlastní zdroje, už je jiný. Tam bych řekl, že je to jenom ty, co mají hotovost, třeba 45% a většina má hypotéku. No, ale zase ta hypotéka nemusí být 80%. Jak jsem zmiňoval, v té druhé kategorii kupujících je tam poměrně dost lidí, kteří prodali svoji nemovitost, kterou měli získali v rámci dědictví nebo koupili kdysi dávno. Prostě mají nějakou velkou porci hotovosti. Takže si představte, že kupují nemovitost třeba za 12 milionů korun, z toho 6-7 milionů dají vlastních peněz a na zbytek si vezmou hypotéku. Tak dotaz od paní Michaly. Myslíte si, že je vhodné investovat do nemovitosti v Praze či v regionu? Takže myšleno pravděpodobně porovnání Praha či region. Za mě investování do nemovitostí je dlouhodobou záležitostí a je potřeba se na to tak dívat, protože v rámci České republiky nejsou úplně ty zaprvé, ty výnosy té nemovitosti jsou relativně malé, když to pronajímáme, získáme jenom pár procent zpátky z té kupní ceny. Prostě ten výnos je velmi, velmi malý. To je jeden ohled. Druhý ohled, když se na to díváme krátkodobě, tak to nevíme, co se stane za 2, za 3 roky. Takže může být ty ceny třeba nakonec o něco nižší. Když to dneska koupíme s výhledem prodeje za 3 roky, tak nemusíme na tom vydělat. Ale když to zase koupíme s výhledem 10, 15, 20 let, tak to pravděpodobno, že ty ceny porostou, tak je poměrně vysoká. Takže ze začátku bych se na to nedíval jen tak, jestli koupit v Praze nebo v regionu, ale spíš bych si řekl, že pokud má smysl investovat v nemovitosti, tak jednoznačně dlouhodobě, ať je to v Praze nebo v regionu. A teď odpověď, jestli v Praze nebo v regionu. Můj pohled tím, že zase se vrátím, je to dlouhodobá záležitost, tak si musím být jistý, že ta nemovitost dlouhodobě udrží svoji hodnotu nebo ideálně ještě si ji zvýší. A dlouhodobě udrží nebo zvýší hodnotu jenom v místech, kde je vysoká zaměstnanost a zároveň je tam typ zaměstnanosti, který je, já si říct, správný. Správný typ, nesprávný typ zaměstnanosti je třeba město, které je závislý jenom na jednom oboru podnikání, typicky automobilka. Nevíme, co bude za 5-10 let s automobilovým průmyslem. To město je absolutně závislé na tom automobilovém průmyslu. Za těch 10 let prostě to může být jako ve špatné kondici a postihne to zásadně tu danou nemovitost. Oproti tomu můžeme mít město, kde je opravdu spousty různých podnikání, různých typů, je tam, já nevím, od průmyslu, služby, je IT, je tam nejrůznější mix podnikání, malých, velkých podniků a tam je velká pravděpodobnost, že v tom místě, když jednomu se nebude dařit, tak to bude v pořádku, ty ostatní budou fungovat a v tom místě ta dlouhodobá udržitelnost hodnoty je velmi pravděpodobná. Stejně tak do takového místa budou jezdit lidé ve větší míře za prací,
soustavně. Prostě bude tam neustále tlak na ten nemovitostní trh. Takže bych se díval, takhle typicky je to Praha, že to je magnet pro, jo, je tady spousty podnikání, je tady magnet pro lidi. Bude dlouhodobě asi ta Praha bude vždycky prosperovat. No, potom máme x krajských měst nebo okresních měst, které jsou takovou Prahou v menším vydání. Je to skutečně jako velmi silné podnikatelské prostředí a v těch místech bych se vůbec nebál kupovat nemovitosti a řekl bych, že to je skvělá regionální investice. A pak jsou lokality typu, které jsou závislí na tom jednom zaměstnavateli nebo na tom jednom průmyslu nebo nějakým typu zaměstnání, což jsou typicky, já říkám, Mladá Boleslav, Škodovka, tak tam si myslím, že je to poměrně jako takový, že nemůžeme říct, jak tam bude vypadat lesovat. A nebo to můžou být třeba lokality, kde jsou různý montovny. Nevíme, zda ty zahraniční subjekty, ty montovny nadále budou mít v České republice. Teď tady jsou, nějakou dobu tady budou, ale ty zahraniční podniky tu svoji pracovní sílu přesouvají po světě, prostě co x let, prostě to je nestálá záležitost. A pokud v nějakém městě bylo poměrně dobře kvůli tomu, že tam bylo 5 nebo 8 výroben a skladů právě díky nějakým zahraničním firmám a rozhodnou se jednoho dne to prostě odsunout nebo postupně odsouvat, tak ten region prostě půjde do háje. Takže do takových lokalit bych taky neinvestoval. Tak dotaz u pana Daniela, životní pojištění k hypotéce, ano nebo ne? A v kterých případech nemá smysl jej pořizovat? Tak vždycky je to asi tak jako na propočtený, vždycky by vám měli propočíst vlastně nějakou, říct, nákladovost té hypotéky, takže si to propočtěte, oni vám třeba nabízejí nějaký skvělý pojištění, který díky kterému budete mít nižší sazbu a zase na druhou stranu na tom pojištění zaplatíte více než na těch úrocích, které jako byste teoreticky platili více, kdybyste to pojištění neměl. Takže si to jako víceméně propočtěte. Většinou to tak bývá, že to pojištění nebývá, když to tak jako člověk propočte, že to nebývá až tak jako výhodný. Ale obecně bych jako nechtěl vám říct ano, ne. No. Je to prostě na té nabídce banky, podívejte se na to, kolik byste platil úroky, kolik byste platil pojištění a rozhodněte se. Vidím, že je spousty dotazů na hypotéky. A pan Procházka se ptá, pochopil jsem to správně, horší lokality méně kupujících, více prodávajících a tím snižování cen. Ano, pochopil jste správně, že v momentě, kdy bude více nabídek panelových bytů na sídlišti, znamená, že jsme na začátku poklesu cen bytů na panelovém sídlišti. A zpravidla ten, dá se říct zpravidla, podle nějakých jako předchozích zkušeností, ten začátek poklesu cen začíná právě v těch lokalitách. Já teda nechci být jako takhle. Řeknu tak, že si myslím, že pro mnohé lidi, obyvatele v těch lokalitách, to bude poměrně tvrdý chlebíček. Pokud oni mají jako běžné příjmy a končí mi fixace hypotéky a budou si muset refinancovat za současnou sazbu, tak to bude teda rána do rozpočtu. K tomu ještě samozřejmě dražší všechny ostatní náklady. Mzda zroste o 5%. Bude to těžký. Takže si myslím, že může i jako být poměrně dost jako nucených prodejů právě z těchto důvodů, že lidi prostě nebudou schopní ty splátky hypoték platit. Na druhou stranu ten český trh je strašně pomalý, nebo obecně v Čechách je pomalý. I když teď víme, že spousty lidí bude mít problémy se splátkama hypoték,
tak než se to dostane na ten trh, tak to může trvat klidně rok, dva, protože lidi se s tím prostě nějakým způsobem budou prát. Teď částečně ty splátky budou platit, třeba budou nějak opožděný, banka s nima bude komunikovat, nějak si jako domlouvat, nebo si budou řešit nějaký splátkový kalendáře. A bude trvat třeba rok, dva s tím, že se tam nějak jako budou jako dohadovat mezi bankou a tím dlužníkem, majitelem bytu. Až potom prostě přijde situace, kdy bude jasný, že už nejde dál pokračovat a buď to ten přímo vlastník, ten se rozhodne tu nemovitost prodat, anebo banka zpeněží potom tu zástavu. Ale to, že příští rok budou mít problémy lidi splácet hypotéky, tak neznamená, že i v tom příštím roce se tyhle ty byty prostě dostanou na trh. To bude pravděpodobně později. A dotaz je pana Procházky, a co když s tím přibudou investoři? Tam je jako určitě to je skvělá, jako skvělá otázka. Je možný, že samozřejmě lidé, kteří jsou movití, takže začnou kupovat i byty na sídlištích a tam nějakým způsobem tohle to vyrovnají. Já si proto taky říkám, že ty ceny jako při nejhorším budou jako stagnovat, protože teď nevidím úplně v době, kdy je tak nízká nabídka a dokud nějak jako zásadně nevzrostá, tak nevidím ten tlak. Ale je možný, že vlastně jako nedojde tomu poklesu cen z toho důvodu, že se ten kapitál trošku rozprostře i do těch panelových sídlišť z důvodu prostě obecně slabé nabídky. No, je to samozřejmě možný, ale fakt jako to tam bude spíš jako pod tlakem, ta tendence k tomu, aby tam ty ceny šly dolů, tam prostě reálně bude existovat. Možná i ty movitý lidé tuhle tu lokalitu jako zachrání nebo podrží nějakou dobu, ale ten tlak tam reálně bude. Dotaz paní Danieli, jaké máte prosím zkušenosti se základními nabídkami, které někteří makléři požadují podepsat během aukce? Jsou vůbec vymahatelné? Děkuju moc. Nemyslím si, že by byly nějak jako jednoduše vymahatelné. Samozřejmě můžou se s vámi nějakým způsobem handrkovat, soudit, či jakkoliv po vás požadovat, ale nemyslím si, že by to mělo nějakou zásadní jako, že by to dělalo nějakou, jako, nějaké nároky tak jako silné, jako například, když se podepíše smlouva o smlouvě budoucí kupní, tak to je samozřejmě věcí, která je naprosto závazná pro dvě strany, ale nabídka v rámci aukce úplně jako závazná zásadně není. A to je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě existují nějaké typy aukcí dražby, kde vlastně člověk jako dává nějaký depozitum. I v případě, že se rozhodne nekoupit tu nemovitost, tak tam dochází k tomu, že to depozitum propadne. A také, že třeba může být potom, kdo nakonec tu nemovitost nekoupil, požadovaná nějaká náhrada v případě, že se to v nějakým druhém kole vydraží třeba za méně, než co jste nabídli. Ale to jsou všechno jako zákonní záležitosti, které jsou popsané v zákoně, ale ty aukce, ty takhle jako rigidní systém a nějaký předpisy nemají, takže tam nějaký nároky podle mě příliš nejsou jako zásadní, nejsou vymahatelné, ale neříkám, že to nebudou po vás vymáhat. Dotaz od pana Daniela. Přijde mi, že aukce jsou zmíněny čím dál víc v inzerátech. Vidíte podobný trend? Já si myslím, že ten trend aukcí je už spíš za námi. Že to bylo věcí, kdy skutečně byla ta enormní poptávka po nemovitostech. Ale teď v tuhletu chvíli, kdy se ta začíná vyrovnávat, nebo bude se to vyrovnávat poptávka s nabídkou, tak už ten trend aukcí nebude tak úplně jako silný. A takže bych si řekl, že jako postupně jich bude zase ubývat.
To, že do toho jako skočilo více subjektů a marketingově to jako nabízí a řešit inzeráty takhle formou aukcí, tak bych řekl, že je takový dojezd toho, co tady bylo v tom uplynulém roce nebo roce a půl, ale že prostě v momentě, kdy oni to spustili až teď, tak už se na té vlně tolik nesvezou. No, takže za mě do budoucna určitě aukce třeba víc zakořeněj, že třeba se s nima setkáme častěji než třeba před 2-3 lety, ale myslím si, že v tom příštím roce bude se jednat spíš o menší procento než větší. Ty aukce trošku jako zkazí jméno některý realitní kanceláře, který si berou poměrně vysokou odměnu za to vysoutěžení. Třeba MM Reality si berou 40% z toho rozdílu, co mají klienta zasmluvněného, a mezi tou cenou, co vydražejí samozřejmě toho klienta zasmluvně za nějakou velmi atraktivní cenu, to je ta počáteční vyvolávací. Pak, co vydražejí, je samozřejmě mnohem vyšší a ta odměna je prostě opravdu vysoká. A je to pro ně prostě výhodný biznis, ale sami dělají v těch aukcích, nepamatuju přesně to číslo, ale je to do 10% prodejů. Takže nejedná se o majoritní prodej MM Reality, přestože jsou těmi aukcemi vyhlášeny. A takhle poměrně dost realitních kanceláří si účtuje právě odměnu za tu vysoutěženou částku, která ve výsledku se je jako ta provize prostě hodně, může být hodně vyšší. A samozřejmě těm lidem se to nevyplatí, takže se teď jako já se říct setkávám s prodávajícími, který oslovili nějakou realitní kancelář, ta jim přednesla tuhle tu věc a oni nakonec se obrátí na mě, kde prostě tenhle ten provizní systém nemáme takhle nastaven a jsou prostě spokojenější. Dotaz od paní Michaely. Myslíte si, že se může vyplatit počkat s koupí až za 3 roky, kdy budou nižší úrokové sazby? No, rád bych vám řekl ano, ale neřeknu vám. Za mě zase to, co jsem už tady zmiňoval, za mě je důležitý ten dlouhodobý horizont. Nemovitost vlastníme, když budeme chtít vlastně 10, 20, 30 let, tak třeba za těch 20 let ty ceny nemovitostí prostě budou úplně někde jinde. A obzvláště pokud to koupíme v těch lokalitách, které jsou jako stabilní a dlouhodobě se dobře rozvíjí, tak ty ceny prostě budou vyšší. A v zásadě úplně nevyděláme na tom načasování, když se to vezme v tom dlouhodobém kontextu. Na tom načasování je důležitý vydělat ve chvíli, kdy samozřejmě vidíme horizont investiční, já nevím, 5 let nebo 3 roky. V takovém případě bych doporučoval spíše nekupovat, protože je možnost, že ty ceny prostě za 3 roky můžou být o něco nižší. Ale v případě, že to vidíte 20 let dopředu, no, že to koupíte a prostě fakt to budete mít dlouho, tak klidně bych to teď koupil. Samozřejmě může být nějaký období, kdy ty ceny budou o něco nižší, než jsou teď, ale to vám v zásadě může být jedno, že to stejně budete vlastně 20 let, takže nebudete nějakým způsobem, nebudete ovlivněná tím. Může se samozřejmě stát, že kdybyste vyčkala za ty 3 roky, tak třeba koupíte lépe, nakonec budete šťastná. Ale může se taky stát, že za ty 3 roky ty ceny můžou být třeba vyšší, ještě než jsou dneska. A vy si řeknete, proč já jsem to nekoupila v tom roce 2021. Takže je to nějaká čistá spekulace. Tedy pokud myslíte dlouhodobě, kupujte klidně dneska, protože v zásadě v tom dlouhém období je to jedno. Pokud myslíte krátkodobě, tam bych byl velmi opatrný, protože skutečně ceny jsou dneska hodně vysoký a může se něco stát a ceny můžou o něco klesnout. Já třeba jsem ultra konzervativní, jsme naposledy kupovali nemovitost někdy 2018. No. Už mě připadaly být ceny nemovitostí příliš vysoký, z dnešního pohledu jsou samozřejmě velmi nízký. A takže samozřejmě z toho dnešního pohledu vypadám trošku jako blbec, ale já už tak 2018
jsem měl takový pocit, že už je to hodně, hodně vysoko. No, kde se začínají ty ceny trošku oddalovat od těch poběžných příjmů. No, byl to jako předčasný úsudek, no, protože z dnešního pohledu bych na té koupi v roce 2018 vydělal. Ale třeba za 2, za 3 roky se ukáže, že jsem udělal dobře. No, uvidíme. Asi jako ještě k tomu bych dodal, je důležitý taky, pokud máte nějaké peníze na účtu, tak co s nima děláte? No, jenom čekat a mít ty peníze na účtu, tak to není úplně správně. Když máte ale nějaké investiční alternativy, buď to nemovitosti nebo něco jiného, tak prostě vybrat z těch alternativ, které dávají prostě větší smysl, což byl teda i ten můj případ nebo náš případ, kdy jsme v tom v roce 2018 udělali poslední koupy a ty peníze, které reálně jsme naspořili od té doby, tak jako investujeme nebo využíváme jiným způsobem, tak aby se zhodnocovaly. Dotaz od paní Daniely. Od jaké úrovně LTV mohou použít nemovitost s hypotékou jako zástavu pro koupy další nemovitosti? Jo, to je asi myšleno to, že máme nemovitost třeba v hodnotě 10 milionů korun, máme na tom hypotéku a chceme koupit ještě jinou nemovitost a dát do zástavy i tu nemovitost, na který máme hypotéku. Tam je jako důležité, že vy získáte plus minus slušné sazby v momentě, kdy máte 80% hypotéku. Tak dejme tomu, máme jednu nemovitost za 10 milionů korun a chceme kupovat druhou nemovitost za taky 10 milionů korun. A nemáme ani korunu vlastních zdrojů. Když sečteme tuhletu hodnotu 20, tak získáme hodnotu 20 milionů korun. 20 milionů korun. A potřebujeme si půjčit těch 10 milionů korun na tu koupi. Ale to znamená, že si ale můžeme půjčit maximálně 80% hypotéku, abychom měli dobrý sazby. Takže to musí být 80, celkový ten dluh může být 80% z těch 20 milionů korun, to znamená 16 milionů korun. Když chceme těch 10 milionů korun na koupy, tak těch 10 milionů odečteme od těch 16, co jsme si říkali, a zbyde nám 6 milionů korun. Takže tu nemovitost, kterou dáváme do zástavy jako druhou, tu už na ní máme hypotéku, tak tam může být maximálně hypotéka 6 milionů korun, abychom tu druhou nemovitost za těch 10 milionů korun mohli koupit celou na hypotéku. Nevím, jestli jsem to popsal nějak trošku jako srozumitelně, když tak se ještě doptejte. No, v zásadě je potřeba vždycky sečíst obě dvě hodnoty. Vždycky dostanete 80% hypotéku s nějakým, když chcete slušný úroky, 80% hypotéku, takže počítat s tím, že ten maximální úvěr, který bude, tak bude 80% ze součtu hodnoty té nemovitosti, co máte a té, co kupujete. Pak odečtete od tu částku, co potřebujete na tu koupi a zjistíte, jakou maximální hypotéku můžete mít na té nemovitosti, kterou dáváte do zástavy jako druhou. Pan Procházka se ptá, zmiňujete aukce realitních kanceláří. Podle čeho poznám, že přihazují reální zájemci a že to nedělají lidé v té realitce uměle. Tak to by mě taky zajímalo. Ono existuje strašně moc těch systémů, jakým ty realitky tu aukci dělají. Existuje nějaký realitní software nebo aplikace, kde můžou tohleto reálně jako, uspořádat tu aukci, ale samozřejmě můžou se domluvit s nějakým svým kamarádem nebo kolegou v práci, který tam začne taky přidávat a prostě zaregistruje se jako účastní aukce. To prostě nedokážete odhalit. Nebo můžou být obálkové metody, nebo může být nějaká aukce prezenční, že prostě přijdou lidi do jednoho místa a tam zvedají ruce, já 300, 3 miliony 350, já 3 miliony 500 a tak dále. Ale to, jestli je to kamarád, nebo kolega z práce, nebo nějaký klientův
člověk, který navyšuje takhle cenu, to prostě nepoznáte. A to může být i na těch exekučních dražbách, které jsou reálně, jako dá se říct, organizovány a dělány jako velmi profesionálně v souladu se zákonem, tak tam máte také tyhle ty pletichy. Prostě přihlásí se tam někdo, složí depozitum a prostě přidává tam, aby se ta cena dostávala nahoru. A nezabráníte tomu, ani to možná nepoznáte. U těch online aukcí vůbec, u těch prezenčních teoreticky to můžete poznat, ale nikde taky ne. Já si nemyslím, že by to bylo denní praxí. Myslím si, že občas nějaká realitka nebo nějaký zprostředkovatel tohle to třeba udělá, ale nebude to tak, že by to bylo každá, nebo každá druhá, nebo každá třetí, to bude prostě jeden případ z mnoha. Tak vypadá to, že další dotazy nejsou. Tak chtěl bych vám poděkovat tedy za účast na dnešním webináři, za těch spousty dotazů. Opravdu vážím si toho, děkuju mnohokrát, že se ptáte. Ten webinář je potom jako mnohem zajímavější, děkuju. Ale než se rozloučím, jsem se chtěl rozloučit, ale než se rozloučím, ukázal se tam další dotaz, takže já ho ještě zodpovím. A dotaz je doplňující od pana Procházky. Pokud jsou na tom zainteresovaní realitní kanceláře v takovém velkém procentu provize, tak to může být častěji. No, teoreticky ano. Já jsem jako méně podezřívavý člověk, spíše jako důvěřuju. Takže si myslím, že to úplně často, ale jako nemám jako důkazy o jednom ani o druhém. No, nechci tenhle ten jako asi říct váš názor nějakkoliv rozporovat. Třeba se může ukázat jako, že je naprosto pravdivý. Tak. A tedy, tak já se rozloučím. Děkuji mnohokrát za vaše dotazy. Pošlu vám záznam z webináře pátek, současně i s prezentací, s tím, že vás pozvu na příští týden v 6 hodin ve středu na další webinář a tentokrát to bude na téma, v jakém věku je nejlepší kupovat nemovitosti. Takže si řekneme, uděláme pár modelových příkladů, v jakém věku je ideální kupovat jaké nemovitosti, aby se to skutečně vyplatilo. Tak děkuju mnohokrát a přeju krásný zbytek večera. Naschranou.